Paní Alena Strouhalová má strašlivý strach. Od chvíle, kdy ji znásilnil sousedů v kamarádce, obává, že ji opustí manžel. Všechno tomu nasvědčuje. Ještě přednedávnem byli Strouhalovi spokojeným a stále se milujícím párem. Pak ale nastala noc, která zničila všechno, co spolu za 20 let vytvořili. Téměř nikdo znásilněné nevěří, že si z té hororové noci nic nepamatuje. Za lhářku ji pokládá i manžel Leoš. Dobrý den. Posaďte se. Zahajujeme jednání ve věci odvolání Aleny Strouhalové proti rozsudku Městského soudu ze dne 21. října 2018 číslo 1313T4/2018. Zprávu přednese soudce zpravodaj. Rozhodnutím ze dne 21. října 2018 prvoinstanční soud uložil Jindřichu Kukačkovi, aby do 3 dnů od právní moci rozsudku předal navrhovatelce jim vlastnoručně napsanou omluvu tohoto znění. Omlouvám se paní Aleně Strouhalové, že jsem 8. července 2018 v nočních hodinách vnikl bez pozvání do jejího bytu a zatímco ona spala, vykonal jsem potupně na ní soulož a předstíral, že jsem její manžel. Po celou dobu si navrhovatelka myslela, že jsem opravdu její manžel Leoš, když mi šeptala do ucha jeho jméno. Omlouvám se jí a jejímu manželovi. Už to nikdy neudělám. Jindřich Kukačka. Vzhledem ke skutečnosti, že pachatel nebyl ještě trestán, soud mu za jeho čin udělil podmíněný trest odnětí svobody v trvání 2 let, což považoval za dostatečné. Prvoinstanční soud se zabýval podrobně žalobou, vyslechl oba účastníky řízení, svědkyni číslo 1, svědka číslo 2 a veškeré důkazy hodnotil ve vzájemné souvislosti. Proti rozsudku se odvolala v zákonem stanovené lhutě navrhovatelka, která nesouhlasí s výší trestu a nesouhlasí ani s právní kvalifikací provedenou soudem 1. stupně. Navrhovatelka požaduje pro pachatele nepodmíněný trest odnětí svobody. Odvolání bylo před nařízením tohoto jednání zasláno straně odpůrce k podání vyjádření, což učinil před 3 dny založením do spisu. Pane právní zástupce, navrhovatelky, přistupte. Děkuji. Zde vám předávám krátkou cestou vyjádření strany odpůrce k odvolání. Postačí vám seznámit se s jeho obsahem nyní během jednání, či budete navrhovat odročení jednání? Ne, nebudeme navrhovat odročení jednání. Děkuji. Děkuji. Takže, pane právní zástupce, ano? Navrhovatelky, můžete přednést své odvolání, ale omezte se na ty ano? nejdůležitější ano? body, ano? protože soud je s vaším obsáhlým odvoláním ano? již seznámen. Doktor Petr Navrátil, 25 let praxe. Jeho advokátní kancelář Petr & Company se zaměřuje na obhajobu v trestním a přestupkovém řízení. Má hrubší a sarkastický styl jednání. Málo kdy ho něco zaskočí nebo vyvede z rovnováhy. Výjimečně dokáže být i empatický. Vážený předsedo, vážený senáte, s rozsudkem soudu 1. stupně zásadně nesouhlasíme. Navrhujeme změnu rozsudku, a to ve výroku o trestu, takže soud uloží nepodmíněný trest. Soud 1. stupně nesprávně posoudil dopad skutku na život mé mandantky a vyměřil pouze podmíněný trest. Navrhovatelka žije téměř 20 let ve spokojeném manželství. Nebylo neobvyklé, že se manžel v noci po návratu ze služby s rozespalou manželkou pomiloval. Oba to považovali za zpestření manželského soužití. O tomto zvyku věděl soused manželů Ladislav Valášek a spravil o něm svého kamaráda Jindřicha Kukačku, který u něho byl 8. července 2018 na návštěvě. Jmenovaný Kukačka věděl, že Valášek má k dispozici klíče od bytu sousedů Strouhalových. Rovněž mu bylo známo, že navrhovatelka je sama doma. Proto vyčkal, až jeho hostitel usne a s použitím svěřených klíčů vnikl do bytu navrhovatelky, předstíral, že je její manžel, využil jejího spánku a vykonal na ní soulož.
manžel navrhovatelky této verzi nevěřil a proto navrhovatelka podala na pachatele žalobu. Rozsudek však jejího manžela neuklidnil, domnívá se, že k souloži navrhovatelky a Jindřicha Kukačky došlo při plném vědomí obou. Navrhovatelku slovně napadá a má v úmyslu se s ní rozvést. Vzhledem k uvedenému navrhujeme, aby odvolací soud doplnil dokazování výslechem svědka, věc znovu posoudil a následně změnil rozsudek soudu prvního stupně tak, že odpůrce je vinen ze spáchání trestného činu znásilnění a odsuzuje se k trestu odnětí svobody na dobu 2 let nepodmíněně. Děkuji. To je mecha, boh ví, co všechno má na tyku, že jí starý takhle řádí. Zase o tolik nešlo. Kdyby byl trochu normální, tak mě chápe. Byl jsem akorát namazaný, protože jsem se neovlád. A kvůli tomu bych měl jít na 2 roky do Krymu. To je blbost. Paní navrhovatelko, předstupte. Soud pokládá za nutné vás ještě dovyslechnout. To, že váš manžel přichází z práce až k ránu, to je obvyklý jev? No, ono to vypadá, že můj muž je flamendr, ale je to tak, že mívá noční, protože on všechny ty uzávěrky a opravy vodovodního řádu se dělají převážně v noci. No a když mu k tomu přibude ještě nějaká ta oprava, velká oprava, tak vlastně přichází až k ránu. A na to já už jsem si zvykla. Zvykla jste si natolik, že třeba ani neslyšíte, že manžel odemyká dveře? No to neslyším, když odemyká, ale probudí mě, když mi vleze do postele se studenýma nohama. On je mívá totiž studený i v létě z těch holínek. Manžel si chce ohřát nohy, což není nic neobvyklého, a při té příležitosti s tím spojí i intimnosti. Je to tak? Ano, je to takové naše pomazlení. Buďte přesná, paní navrhovatelko, je to pomazlení nebo soulož? Takový malej sex. No, já se ptám, jestli je to soulož. Paní navrhovatelko, vy požadujete trest za znásilnění. Tak mluvte otevřeně a nazývejte věci pravými jmény. Myslím, že jsme tu všichni dospěli. No tak je to soulož, ale taková krátká. Paní navrhovatelko, jak dlouho tyto intimnosti praktikujete? No, tak zhruba 10 let, co manžel nastoupil k vodárnám. A tato raní, jak vy říkáte, krátká soulož má vždycky stejný průběh? No, v podstatě ano. A vy jste nevnímala žádný rozdíl, když si k vám přilehl tady pán odpůrce? Nebylo něco jinak? Muži se totiž obvykle liší, že jo? Já jsem byla dost unavená z práce, takže jsem spala jak dřevo a na nic se nepamatuju. A jak vlastně došlo k tomu, že váš manžel zjistil, že jste měla návštěvu? To nebyla žádná návštěva, teď já jsem ho ani nezvala. Dobře, zeptám se jinak. Jak manžel zjistil, že jste už měla soulož předtím? No, manžel zrovna přišel, když mi zvonil budík, protože ráno jsem stávala do práce, no a lehnul si ke mně, dal mi pusu a říká, stihneme ještě krátkou rozcvičku, máčko. A já říkám, Ježíš Maria Leošku, prosím tě, v noci ti to nestačilo? On se na mě podíval, no a bylo zle. Paní navrhovatelko, co se přesně stalo? No, manžel zblednul, stuhnul, podíval se na mě a potom se rozesmál. On si myslel, že si dělám legraci, jako jo, že chci rychle z postele odejít a to, že spěchám do práce. Tak mi říkal, tak utíkej, ale večer, až se přijdeš, tak mi to musíš všechno vynahradit. No a pak to nastalo. No, co nastalo, paní? No víte, já spím v takový krátký košilce, protože když je horko, tak mám jenom prostě krátkou košilku. No a když jsem vylejzala z postele, tak jsem zjistila, že nemám kalhotky, že leží na zemi u postele. Manžel si toho taky všimnul, no, že? To si pište, že jo. No a co bylo dál? Skočil na mě nebo ke mně a začal se mnou cloumat a začal na mě křičet, ať bych mu řekla, kdo tu byl, s kým jsem tady spala. Myslela jsem, že mě zmlátí. Předpokládám, že pan Kukačka nepoužil ochranu, takže bylo patrno. Přesně tak. Paní navrhovatelko, váš manžel je fyzicky podobný tady panu odpůrci? No, když tak na něj koukám, tak ano.
A vy jste si opravdu během toho nočního aktu nevšimla žádné změny? Přece jak si muži bývají v některých věcech, jak si jiní, liší se? To co? Já si pamatuju, že se mi zdálo, že jedu na kole. Paní navrhovatelko, vraťme se k tomu, co se dělo, když manžel přišel z práce. No, bych vám nepřála. Manžel začal řádit a pak našel ty sirky. Myslíte zápalky? O jaké zápalky se jedná? No, byly to takové reklamní, malé sirky, zápalky. A víte, my je doma vůbec totiž nepoužíváme. A leželi v ložnici, tak jsme měli takový, tak prostě jsem takový to, že tam někdo musel ztratit, kdo u nás byl v ložnici, někdo cizí. Že prostě buď je tam pohodil sválně, nebo mu vypadly z kalhot, no. Vy jste tenkrát věděla, jakou noční akci měl manžel v zaměstnání? Ano, samozřejmě. Říkal mi, že to je něco velkého a že přijde až ráno. Telefonovala jste mu během služby? Víte, my si netelefonujeme, protože manžel nemá čas mi zvedat telefony, takže si píšeme jenom SMSky a jenom takový ty důležitý. No a já jsem mu v 9 hodin psala, že si jdu lehnout, že jsem urvaná z práce. No a v 10 hodin mi volal soused, co má klíče od našeho bytu. Pardon. A to je obvyklé, že soused volá tak pozdě? Ne, my si vůbec nevoláme. Je možná tak jednou za půl roku. A co váš soused od manžela v noci potřeboval? Řekl vám to? No, říkal mi, že by s ním potřeboval mluvit, že má něco s vodou a že by potřeboval, aby se mu na to Leoš podíval. Tak já jsem mu řekla, že Leoš je v práci, že má nějakou velkou havárku a že přijde teda ráno, tak ať mu soused zavolá až dopoledne. Rozumím tedy tomu správně, že váš soused si ve skutečnosti zjišťoval, jestli jste v noci sama doma. Ano, on to vypověděl i u soudu a on tam zrovna měl kamaráda, tak dostali takovej skvělej nápad se na mě jít podívat, jak spím. To nebyl můj nápad. Oni totiž měli na váto. Vymyslel Láďa. Ale to je úplně jedno, kdo to vymyslel. Přilezli jste tam oba dva ke mně do ložnice a ty ještě jsi mě prasáko jeden znásilnil. Pane odpůrce, povstavte se. Já vás napomínám, není přípustné, abyste u soudu rušil výslech. A vy, paní navrhovatelko, nereagujte na žádné poznámky, odpovídejte pouze soudu. Mně. Ano. Rozuměla jste mi? Rozumím. Výborně. Vy taky jste mi rozuměli? Ano. V pořádku. Paní navrhovatelko, jak došlo k tomu, že měl váš soused k dispozici klíče od vašeho bytu? No, je to asi tak 8 let, co vlastně... My se známe už tak 10 let a 8 let je to, co vlastně manžel chodí k sousedovi, když jsou takový ty různý fotbalový, hokejový přenosy, tak se tam prostě sejdou, oni ty chlapi šílí, tak se vlastně jako manžel skoro k němu nastěhoval a dívají se na tyhle ty zápasy spolu. No a jak to souvisí s tím, že má soused vaše klíče? No, protože jednou soused měl tu svoji přítelkyni nějakou a jeli na 14 dní k moři. No, tak poprosil manžela, jestli by se mu nepostaral, jestli by mu nezalil truhlíky na balkoně. On tam má takovou nějakou zahrádku, tak prostě v Praze bylo horko, tak manžel řekl, já ti to zaleju. Tak vlastně tím došlo, že on nám dal klíče a pak jsme mu dali teda klíče i my. A důvod? No důvod je to, protože my jsme si koupili rybičky a jeli jsme na hory. A jelikož jsme neměli žádnou zkušenost s tím, tak jsme poprosili souseda, aby se nám o ně postaral. A soused vás nikdy nepřišel v noci navštívit, když manžel nebyl doma? Ne, to my nemáme ve zvyku se navštěvovat. A máte ve zvyku něco jiného? Třeba, že vy navštěvujete jeho? Paní soudkyně, my to ve zvyku nemáme. Já jsem svému manželovi celý život věrná. Dobře, a čím si vysvětlujete, že váš soused z ničeho nic přivedl do vašeho bytu, tedy respektive do vaší ložnice, cizího muže? No... Právě protože to byl muž. Já nevidím souvislost. No ono je to tak, že vlastně náš soused má pořád jenom dámský náštěvy. A pánskou náštěvu jsem tam viděla jenom párkrát a to opravdu, když to byl nějaký udržbář, malíř nebo instalatér, nebo co to bylo. No a já jsem si šla ten večer zakouřit na balkon a soused tam měl pánskou náštěvu. Taky kouřili, no tak jsme si
popovídali, no a když jsem viděla, že tady pan odpůrce úplně začal šilhat, jak mi kouká do výstřihu, tak jsem si šla lehnout. Paní navrhovatelko, mohli si pánové, o kterých hovoříte, vyložit něco z vašeho chování jako erotickou výzvu? No v žádný případě. V žádný případě. Popovídali jsme si, já jsem řekla, že jdu spát, odešla jsem, sedla jsem si k televizi, usínala jsem, no a pak jsem si šla lehnout. A je to všechno, co už jsem vám řekla. Nic jiného není. Proč manžel nevěří té vaší verzi? No, protože já jsem žádala jenom omluvu. A to pro manžela je nepřípustný. Manžel totiž by si přál, že se měla žádat rovnou tady zastřelení. Ano, tak to není vtipné, paní. No, vtipný to není, ale prostě pro manžela je nějaká písemná omluva není omluva. Prostě žena by si tohle to neměla nechat dovolit, aby prostě na ní cizí chlap šáhl. A manžel vám tedy tu záležitost stále vyčítá? No, denodenně, co? Já mám z toho úplně vytřeští hlava. Já jsem v klidu spala, teď si musím brát prášky. Do práce chodím nervózní, mám pocit, že na mě nasadil detektiva. A nakonec ještě se chce se mnou rozvést. Kdo to má vydržet tohle? Dobře. Paní navrhovatelko, já si myslím, že nám vaše informace postačí. Můžete se posadit. Já jsem opravdu nic neudělala a nikdo mi to nevěří. Pro boha, kdybych chtěla jinýho chlapa na sex, tak to není žádný problém. Já nejsem nafoukaná, ale už dávno vím, jak to chlapi berou. Leoš je moje láska a to je něco jinýho. Pane právní zástupce odpůrce, uveďte proti návrh vašeho mandanta. Doktor Vladimír Němec. Před 10 lety založil vlastní advokátní kancelář Němec a Babka se zaměřením na obhajoby v přestupkovém i trestním řízení a také vymáhání pohledávek. Svou vznětlivou povahu kontroluje zkušenostmi z oblasti psychologie. Děkuji. Vážený pane předsedo, vážený senáte, navrhujeme potvrzení rozsudku soudu prvního stupně v celém jeho rozsahu. Můj mandant se ke skutku přihlásil, svého činu lituje a také již doručil omluvný dopis paní navrhovatelce, v kterém přiznává svou vinu a za svůj čin se upřímně kál. Rozsudek soudu prvního stupně považujeme věcně i formálně za správný. Z tohoto důvodu navrhujeme, aby odvolací soud návrh protistrany zamítl v celém jeho rozsahu jako nedůvodný a potvrdil rozsudek prvoinstančního soudu. Děkuji. Pane odpůrce, předstupte. Soud pokládá za nutné vás ještě dovyslechnout. Pane odpůrce, jak často jste chodil na návštěvu k sousedovi, paní navrhovatelce? Byl jsem tam poprvé v životě. Hovoří se zde o vás jako o kamarádech, tak jste se stýkali někde jinde? No takhle, my jsme dřív dělali ve stejné firmě, neviděli jsme se asi tak 5 let. Jo, a v Loninářce jsme se potkali. A co jste u svého staronového kamaráda oslavovali? No, nic konkrétního, akorát, že mi ukáže nějaké fotky, co fotím. A o jaké fotografie šlo? No, on byl minulý rok na Bali, takže měl hodně fotek. A to vás tak rozpálily fotografie chrámů a krásné přírody? No, tak to zrovna ne, tak my jsme koukali i potom na něco jiného. On totiž je Láďa dostatečně založený. Jo, je prostě, má hodně moc ženský. To nevidím souvislost, vysvětlete, co tím myslíte. Je to starý prasa, když se na něj podíváte. Paní navrhovatelko, postavte se. Tímto vás napomínám, není přípustné, abyste rušila výslech. Rozumíte? Ano, rozumím, omlouvám se. Posaďte se. Tak, pane odpůrce, jak jste svou poznámku myslel? No, že Ládě je hodně na ženský. Jo, takže je fotí, takže mi ukazoval fotky, co dělal. Jo. Popište soudu, jak jste se vlastně od těch fotografií dostali k
paní navrhovatelce. On měl snad pan Valášek nějaké obrázky? To ne, ale když hledal nějaké fotky, tak našel fotky ze Silvestra, co slavili i s celým barákem. Aha. My jsme nejdřív viděli na balkoně. Aha, nevidím souvislost. Jako vysvětlete, co tím myslíte. Prosím, klid. Co tím myslíte? No, protože u Ládi se nekouří, protože se nám vodí hodně moc ženských. Jo, tak chodíme na balkon. No a tam právě před 8 hodinou přišla tady paní navrhovatelka jenom v krátkém županu. A o čem jste si povídali, jak se chovala? Tak bavili jsme se, že je horko, že by bylo být radši někde u nějakého moře nebo u rybníka. Jo, v tom Láďa šel do bytu, jo, vzal tam 3 skleničky s vínem. Jo, potom jsme si teda přiťukli, seznámili se. Jaké jsou vaše balkóny? Jak jsou řešené? Vedou na ně dveře z obýváku nebo z ložnice? I z obýváku, i z ložnice. Takže jste měli ze svého balkónu přehled, jestli si šla paní navrhovatelka lehnout, je to tak? Ne. A jak to bylo? No, tak my jsme koukli na ty fotky. No ne, počkejte, vraťte se k tomu. Vy jste viděli, že si šla lehnout. Šla si lehnout hned? Ne, jako koukala na televizi asi tak hodinu a půl. Jo, pak teda říkal, jak to slyší, když to dělají se svým manželem. Z jakého důvodu jste? Šmírovali mě prasáci. No, my jsme dobře. Šmírovali. Oba dva mě šmírovali. Pane odpůrce, přesuňme se kousek dál. To není možný. Nejlépe do chvíle, kdy jste se rozhodli navštívit paní navrhovatelku. Jak to bylo tedy? No, Láďa zavolal manželovi, ten ale nebral telefon. Pak zavolal tady paní navrhovatelce a vymyslel si to s tou vodou. Jo. Jo, počkali jsme asi hodinu a po hodině a půl zaslala televizi. No, počkali jsme 20 minut a šli k ní. A bavili jste se nějak o ní spolu s tím vaším kamarádem? No, kamarád říkal, jak často to slyšíš, to dělá se svým manželem. A říkal, že má klíče od jejího bytu. Bytu, ano. No, že si můžeme jít podívat na to, jak spí. No. Co jste tam přesně dělali? Jenom koukali. Koukali. To si jako děláš srandu, jste mě přišli očumovat, nebo co? No, jsme se koukali, nic víc. A to je jako normální, že přijdeš do cizího bytu, odemknete a koukáte se na mě? Je to normální? To dělají normální lidi? Prosím, klid. Vy jste se dívali, jak spí v té ložnici a je nahá? Ano, byla skoro nahá. Ale já nespím nahá. Ale stejně jsme skoro všechno viděli. Takže v té chvíli k ničemu nedošlo. Ne. Jenom jste se dívali. Ano. Tak. Proč jste se pak k paní navrhovatelce vrátil? Chtěl jsem ještě jednou vidět. A váš kamarád o tom věděl? Ne, protože když jsme se vrátili, tak jsme si dali každý sumboncovák, takže on prakticky hned vytuch. Kolegové, máte ještě nějaké otázky? Ano, já mám ještě jednu otázku. Mě by, pane odpůrce, zajímalo, jak je možné, že při aktu samém se paní navrhovatelka neprobudila. No, byl jsem jako vánek. Soud zajímá, jestli byla paní navrhovatelka při smyslech, jestli něco říkala. Ano, říkáme Leošku. To je, Leoš je? Je její manžel. To je její manžel. Tak, další otázky nejsou? Ne. Prosím, posaďte se na své místo. Vážení přítomní, odvolací soud se nyní odebere k poradě. Vyhlašuji přestávku. Nepřibližujte se ke mně. Co dělám? No ono stačí, co už jste udělal. Stačí. Jste nějaké nervózní, buďte nervózní. Víte co? Nepřibližujte se, já se s váma necítím bezpečná. Ať vám jste dělali, jste 2 metry od vás. Pojďte sem. Prosím vás, myslíte, že je to nutné používat tyto vulgarizmy směrem k mému mandantovi? On vám neřekl nic takového podobného. A co jsem vám omluvil? No, tady jsem řekla panu odpůrci, aby se ke mně nepřibližoval. No a jemu panu advokátovi se to zdá, že bych měla být milejší k němu. No tak, pane kolego. Ne, mně se. Snad tu přestávku vydržíme v klidu, ne? No tak to bych také rád. Já jsem reagoval na ten vulgarismus, který použila vaše klient. Tak já myslím, že celá tato kauza je trošku o vulgarismech, nemyslíte?
No víte co, kdybych mu říkala hajzle od rána do večera až do Vánoc, jo, tak by to stejně ještě nestačilo. Ať jsem se vám omluvil, tak co chcete víc? Jste se mě omluvil, na to omluva ne... To, že jste se omluvil, nestačí na to. Jinak bychom tady neseděli. No my bychom tady neseděli u odvolacího soudu, kdyby stačil ten rozsudek první. No dobře, tak to asi nestačilo, tak proto jsme tady, proto jsme se odvolali a proto se pracuje na novém rozsudku. Tady je trošku směšné to, pane kolego, proč to nestačilo? No, že klientka má problém s manželem. Jaký problém s manželem? Tak váš manžel žádá o rozvod a vy máte pocit, že když přinesete ze soudu papír s razítkem, tak vás zase bude vroucně milovat? Tak je to asi vyšší satisfakce než nějaký dopis, který jste mu zřejmě asi nadiktoval, že by to dal dohromady. A váš vztah začal nějakým úředním potvrzením, jako tak jste se začali milovat tím, že jste dostala od někoho razítko, nebo co? Já tomu nerozumím. No to ne, ale... Tak jako tohle to není pomluva, jako že tady napíše kus papíru a já se jako padnu na zadek, že to napsal. Tohle jste požadovala, tohle jste dostala. Ne, ale ne, vážně, vy skutečně si myslíte, že jako šlo o tak brutální znásilnění? Vy jste si neuvědomovala, že to je někdo jiný? To mě jako zajímá. Jsme tady, víte o přestávce, ale to mě fakt opravdu víte zajímá, co? Že jste to nepoznala. Jako. No to jsem nepoznala, ne. Jako protože já jsem spala a můžu vám říct, že já jsem svýmu manželovi kolego, celý život pouštíte? Věrná. A od té doby, proč se pouštíte do co mám manžela, na mě žádný jiný chlap nesáhnul. Paní Novatelko, počkejte, já zkusím tady diplomaticky něco domluvit s panem kolegou. Když jsme si řekli, co tady. Pán provedl, to už jsme řekli několikrát tohleto. Omluvu jste dostali. Vy jste si půjčil klíče, záměrně jste vlezl do bytu. To už jsme si tady všechno řekli, ano, tak proč se tomu znova hrabete? Přiznává. Jo. Ale ještě, a je to, víte co, když jsem od něho mohla chytit nějakou pohlavní chorobu. To je další věc, samozřejmě. Mě opravdu zajímá, vy si myslíte, že váš manžel změní názor po té, co můj klient bude odsouzen nepodmíněně? Pak vás najednou začal milovat. Není náhodou. Není v tom náhodou něco trošku jiného? Nebo respektive někdo jiný? Co jako tím myslíte? Tak já nevím, jste s manželem 20 let, tak občas se to stává, že člověk... Já si se chápu, kam tím míříte, to no, samozřejmě ano, no. Ale nepouštějme se do větších akcí, pane kolego. Známe se leta, tak proč to takhle jako, že bych chtěl mít rozevírat? Děti? No tak asi jo, já nevím, no tak jo. Vy jezdíte, pane kolego, jedním autem 30 let? Taky ne, no. No, myslím, že tohle je trošku přes čáru. Já se o váš osobní život taky nezajímám, kolikrát jste ženatý a podobně, takže neřešme tady tyhle ty věci. A co se týká dětí, tak myslím, že to není tématem dnešního dne. Prostě ne, dnešním tématem, já si myslím, že budeme pořád chodit k dalším a k dalším soudům, že to budeme hnát, já nevím, knát, možná k Evropskému soudu, dokud můj mandát asi nedostane šibenici. Ale možná mluví, se změní právní legislativa a znovu to bude normální, trest no. Smrti, jako. Prostě a pak budete spokojena a váš manžel vás bude milovat, nebo já nevím. No. Možná, kdybychom byli v Iránu, tak mu něco useknou a možná by vám to jako vyhovovalo, ale bohužel jsme v České republice pro vás. Proč bohužel? No tak protože... A jako vy teda jako takovýhle praktiky schvalujete? Jaké praktiky? Že přijde do cizího bytu, znásilní mě, odejde a ne, jako to je v pořádku? Neschvaluji, to opravdu neschvaluji a můj mandant přiznává chybu. Dostal přiznává vlastně chybu. Za vyučenou od prvního soudu, teda od soudu prvního stupně a já si myslím, že tím to mohlo celé skončit. No to nemohlo. Dokonce se vám omluvil. Ne, to nemohlo. Chcete, aby seděl? Ano. Ano. A tím vás začne váš manžel milovat. A vy chcete to ještě stáhnout? Stáhnout. Já bych ukončil tu diskuzi. Já bych ukončil... jsem blázen, abych to stáhla. Já bych ukončil... Já taky nejsem dneska z toho dobrý. Tuhle diskuzi, jo. Že žalobu... Vy jste mě zničil život. Rozboural jste mi manželství. A já to mám stáhnout. Nechte se vyblokovat. Poslední naše ani slova. Ani náhodou. Žalobu nestáhneme. Já jsem to taky něco dobře čekal, jako co myslíte. To je tedy velmi, velmi kuriozní případ. Přestože vyznívá chvílemi komicky, tak na rozdíl od manžela paní navrhovatelky věřím, že je možné spát tvrdým spánkem a nevědět o světě. Vy myslíte, pane předsedo, spánek v rytmu delta? Někde jsem četl, že je tak hluboký, že je prakticky nemožné člověka vzbudit. Ale tak v hlubokém spánku přece nemohla spolupracovat. Protože jestli se nepletu, tak v téhle fázi spánku
Mozek není schopen řídit sebe menší pohyb a ona nějak spolupracovat musela. Oslovovala přece svýho manžela Leoši. Jo, to je pravda, no. Během toho nejhlubšího spánku se prý také zdají nejhroznější sny a náměsíčníci vstávají a procházejí s... Pane kolego, prosím vás, opatrně. Pane předsedo, promiňte, to musela být ale piplačka, co? Jak dlouho vám to trvalo? No, to víte, nějaký čas to zabere, ale to chce trpělivost. A mě to baví a krásně si při tom odpočinu. To bych nedokázal, ty detaily třeba, jak se to točí, no to je... Takhle se to má točit, to je takhle. To kafe není sladký. Došel cukr. Poslední jsem dala tady panu předsedovi. To mám pít jako hořký, jo? Ach jo. Máš přece sladký život, kocouré. Prosím tě, kam na to chodíš? Dobrou chuť, paní kolegyně. Děkuju. Já jsem dělal špenátový závin, jestli nepohrdnete, ale je s česnekem. Špenátový závin, ten jsem teda neměla ani nepamatuju. Pozor, teď něco, pojďte. Yeah. To je teda fakt. To jsem dělal podle receptu mé nebožky manželky. A víte, co mě taky naučila? Že před upotřebením toho stroužku je potřeba vyndat klíček. Člověk potom lépe tráví. Taky vyndáváte klíček, paní kolegyně? Ne. Já ani nevím, že se nějaký klíček má vyndávat. A to jim komplet. Zatím česnek mi nic nedělá. Fuj, co to máš? A vidíš, ne, karbanátek. Z čeho to dělají? To strašně smrdí. Masa. No. A pane kolego, neměl byste si to před požitím trochu ohřát? Přece jenom tam mohou být jisté mikroorganismy. Ale to nevadí, já nejsem cimprlich. No. Kocour má v žaludku kyselinu sírovou. Ta to všechno rozleptá. Vy myslíte vitriol? Tak to bych tedy vůbec nevyslovoval. Ale to se fakt nedá jíst tohle. A neskusíte tedy ten můj vynikající špenátový závin s česnekem? Prosím. No, já nevím, pane předsedo, já jsem spíš na maso, jo? A když jinak nedáte, počkejte. Ale... To je výborný. Děkuji vám. Abych nikdy nevěřil, že se dá jíst studený špenát. Bezva. K věci, přátelé, pojďte. Musíme pracovat. Tak, paní Strouhalová byla znásilněna. Je to tak. No jo. Ale vy ty Strouhalový věříte? Mně to připadá jako pohádka Boženy Němcový spojená s hororem Bratří Grimmu. Proč si, pane kolego, myslíte, že by se to nemohlo stát tak, jako to říká? Je to, pane předsedo, jaký moc nehraje. Navíc jsem o tom životě neslyšela. A jsem si stoprocentně jistá, že mě by to teda probudilo. Jenže nezapomeňte, že paní navrhovatelka se s manželem miluje prakticky denně. Aspoň to tak říká, no. Tak, taky nám sdělila, že při těch ranních radovánkách, chvilkách nebývá pokaždé úplně probuzena. Já si myslím, že byla s tím kukačkou domluvena. Ne, jo. To ne. Manžel našel zápalky, tak to hned hodila na znásilnění. Ne, to si nemyslím. Hele, já si myslím, že věděla, že to není manžel. To prostě poznala. Předstírala, že spí, protože se jí to asi líbilo. Ale s tím kukačkou domluvená rozhodně nebyla, viděla ho poprvé v životě. A navíc s ním nebyla ani chvilku sama. Byla s ním sama, byla. A víš kdy? Když ten Valášek šel pro víno. Šel do bytu přece pro láhev vína a 3 skleničky. A pak ještě lákali, aby k ním zaskočila. Ne, s tím kukačkou se prostě nedomlouvala. Hele, ten kukačka není žádný George Clooney, aby k němu přiskočila. Řekla mu, až budete odcházet, tak se stavte. A ty bys to udělala? Clooney mu? O tom nepochybuj. Kolegové, no tak, řekněme si fakta. Navrhovatelka žádá zpřísnění trestu, protože manžel vyhrožuje rozvodem. Já tedy ovšem nechápu, proč dali na obvodě podmíněný trest, proč to nepovažovali za znásilnění, tomu nerozumím. Dali mu podmínku, protože ta výmluva je prostě směšná. Tomu se přece
nedá věřit. Jenže kdyby ona chtěla lhát, tak řekla, že si vzala prášek na spaní a byla by z toho venku. Nemusela si vymýšlet takovou pohádku, takovou konstrukci, jakože se jí zdálo, že jede na kole. Teda když tohle řekla, tak já jsem měla co dělat, aby jsem se nerozřekla na to. A to si na tom kole ani nejela, viď? Je to tedy nepřipadá směšné, kolegové, vážnost, prosím, vyžaduji. I tady. Já se ještě zamýšlím nad jinou věcí, a totiž tom, jakou v tom vlastně hrál roli ten soused, ten Valášek. On 8 let měl klíče od jejich bytu. 8 let věděl, že paní sousedka spává sama a že po ránu vítá svého manžela takovým tím specifickým způsobem, že? A vy si myslíte, že ten Valášek chtěl toho kukačku navést? Kdo ví? A co bys toho měl? Jako, že se jí chtěl pomstit? Je fakt, že ona říkala, že se jí dvořila, ona ho odmítla, ale myslíte, že by byl toho schopnej? No já teda chlapům do hlavy nevidím, ale nevěřím tomu, že když ženskou nechce chlap, tak ona mu podstrčí klidně svoji kamarádku. To je naprosto absurdní, to jí spíš bude odhánět. A taky nějak nerozumím tomu, proč ten Valášek s tím kukačkou se šli podívat na spící navrhovatelku, co z toho měli. No co, kamarád brečel, že nikdy neviděl pěknou ženskou, tak můj Valášek chtěl aspoň ukázat. Jo, to znáte ten vtip. No jak... tak, pane kolego. Moment, teď mi něco napadlo, proč ten manžel navrhuje ten rozvod? Co když si našel jinou a navrhovatelku chce opustit? Proč by to dělal tak složitě? No proto, aby vina rozvodu nebyla na jeho straně, to je pochopitelné. Ale současně si nemyslím, že by se kvůli plánování rozvodu domlouval se sousedem, ať mu sežene trochu takového primitivnějšího, jednoduššího člověka, aby ho opil, navnadí ho a potom ho strčí věrné paní milované manželce Strouhalové do postele. No ale to je právě ono. To tvrdí ona, že je věrná. Ale je to tak? To, že byla znásilněná, z ní nedělá nevěrnici, to si může myslet jenom primitiv. To není pro mě žádný argument. Co ty zápalky? No. Ty, co leželi vedle postele, čí byly? Ty byly pachatele, to je pochopitelné. Vypadli mu z kalhot a v té tmě si toho vůbec nevšiml. Moment. Takže jako zápalky ležely na druhé straně než kalhotky? Ježiši, ty máš starosti. Mě spíš zajímá, jaký sundal kalhotky, když ležela na boku. Kolegové, my nejsme ani policie, ani manželská poradna. Otázka zní, jestli odpůrce vykonal pohlavní styk na navrhovatelce proti její vůli. Ona říká, že ano, a to je pro mě směrodatné. Na druhou stranu těžko mohla něco říkat, když spala. Tím spíš nemohla dát souhlas, ne? Hmm. No tak pojďte, vězte. Sama. Jdeme. Už tam na nás čekají. Tak. Posaďte se. Pokračujeme v jednání. Soud se rozhodl dovyslechnout účastníky řízení. Pane odpůrce, postavte se. Zůstaňte tady na tom místě. A odpovídejte právnímu zástupci navrhovatelky. Pane právní zástupce, buďte tak laskaví. Můžete. Pane odpůrce, vy jste, probereme si to ještě trošku jednou, celou tu situaci, vy jste hned jak pan váš kamarád usnul, tak jste se rozhodl, že půjdete domů, zbal jste si věci, oblékl jste si, vzal jste si aktovku a de facto jste chtěl odejít tak, jak jste se dohodli. Ovšem jste si všimnul, že na botníku jsou klíče od bytu jeho souseda, ve kterém spí paní sousedka. Takže jste se rozhodl tu cestu si trošku zkomplikovat. Souhlasí to? Ano. Dobře, takže vy jste vzal klíče, šel jste kompletně obutý a šel jste do toho sousedního bytu. Co jste udělal? Tak jsem dal jsem si boty a šel jsem rovnou do ložnice. Rovnou do ložnice. Takže vy jste přes ty balkony vlastně věděl, kde ta ložnice je umístěna. Paní navrhovatelka, když jste vstoupil, spala? Ano. No jak to víte, že spala? No, že pravidelně dýchala a měla zavřený oči.
A vy jste se nějak svítil na cestu, nebo? Svítil jsem si mobilem, že jsem nevěděl, kam dal Láďa baterku. Jo, jste ještě měli připravit baterku? To snad není pravda. No, když jsme byli poprvé, tak Láďa si svítil baterkou, ale tu potom nikam dál a já ji nenašel. Takže vy jste byli naprosto vybaveni ke všemu, takže ta první návštěva, jste normálně šli se svítilnou jak do sklepa a při té druhé návštěvě jste měl tu drzost a svítil jste si mobilem. Mobil, no. Což je dosti ostré světlo. Nicméně paní navrhovatelka se neprobudila, neprocitla, nic neříkala. Jenom zavrnila. Dobře, když jste vstoupil do té ložnice, svítil jste si na paní navrhovatelku, jak ležela? Můžete nám tu polohu nějak popsat? Ležela na zádech. Aha. A nebyla prakticky přikrytá, takže mě to docela vybudilo. Zrušilo jste, chtěl říct. No, to taky. Dobře, co bylo dál? No, pověste nám, jsme tady u soudu. Zbudila se? Nezbudila. Když jste si k ní přilehl? Ne, akorát mi řekla Leošku. A co kalhotky? Ty já nenosím. Ne, jestli ona měla kalhotky. Jo, ty jsem ji stáhnul ke kolenu. A ani to ji nevzbudilo? Ne, akorát potom teda zavrnila a kopla nohou. A říkala vám Leošku? Leošku, ano. Řekla mi to asi 10krát. Ale to vás muselo rozhodit? No, nebylo mi to moc příjemné. Když přicházíte ženě a... Ona vám vlastně říká úplně jiným jménem. To je dosti paradoxní situace. Ovšem vás to nerozhodilo a ve své činnosti tady jste pokračoval. Je to tak? Ano. Vykonal jste na navrhovatelce soulož. Děkuji, nemám další otázky. Dobře. Pane odpůrce, můžete se posadit. Jsi úchyla, jeden. Prosím, klid. Ne. Řízení pokračuje výslechem svědka Ladislava Valáška, kterého předvolala strana navrhovatelky. Svědek Valášek. Zůstaňte tam stát. Výslech povede právní zástupce proti strany. Děkuji. Pane svědku, v jakém jste vztahu k paní navrhovatelce? Tak, dobrý den. Alenka je moje sousedka a u toho incidentu tady s panem odpůrcem jsme byli přátelé, měli jsme dobré vztahy i s jejím manželem. A z vašeho pohledu to manželství je harmonické nebo spíše neuspořádané? Tak, z mýho pohledu je to manželství rozhodně harmonické. Jsou to prýma lidi, jsou úplně úžasný a o to víc mě mrzí to, co se stalo. A překvapilo vás, že manžel paní navrhovatelky, pan Strouhal, se po této události, která je předmětem i odvolacího soudu, chce rozvést s paní navrhovatelkou? Tak to mě rozhodně úplně rozhodilo, teda opravdu jo, no. A překvapilo mě to, no. Jo. A myslíte si, že důvodem je opravdu pořád ta událost? Nemůže v tom být třeba nějaká jiná žena? Jakože by Leoš měl nějakou novou nebo nějakou jinou? No to by musel být pěkný vůl, teda pardon. Dobře. Z jakého důvodu jste vzal pana odpůrce na tu, řekl bych, prohlídku paní navrhovatelky? Prohlídku. No tak my jsme tady s Indrou, tak my jsme kamarádi, nebo jsme chodili spolu do jedné firmy. A vlastně já jsem ho pozval k sobě domů, aby mu ukázal nějaký fotky, abychom popili, abychom pokecali, poklábosili a to bylo všechno, no a pak se to tak nějak zvrtlo, no tak jsem prostě idiot, no. Udělali jste si exkurzi k tomu všemu. No, to víš, Alenko, mě to hrozně mrzí, já to se to mrzí. Budu omlouvat do konce života. Prosím, klid, pokračujte, prosím. Ano, pokračuj, ticho. Vy máte už 8 let klíče od sousedů. Chodíte se často dívat na paní navrhovatelku a na její polohy při spaní? Ne. Nikdy jsem tam nebyl a to přísahám, opravdu nikdy jsem tam nebyl předtím. No tak proč jste to udělal náhle onoho 8. července 2018? Tak my jsme popíjeli tady s Indrou a byli jsme na balkoně. Tady paní navrhovatelka byla na druhém balkoně, povídali jsme si
A tadyhle Jindra, ten to... Čím byla oblečená paní navrhovatelka, když věděla, že na vedlejším balkóně jsou dva muži? Župánek měla. Takhle zabalená županovnu. A takový kratší župánek, kratší, jak by pověděla. Ale tak já se na to zvyklý, protože já ji vídám 10 let, my se známe 10 let, takže... Ale tak přece jenom byl tam úplně cizí člověk, mohlo... To být jako, že trošičku provokovala tím župánkem? Podle mě určitě ne. Ne, ona se ne, prostě nestyděla. Ne, byli tam dva muži, tak tam byla v krásném župánku. Jasně, jasně, kdyby tam byla v kalotkách a pod prsence, tak je to něco jiného. Ale v županu to si myslím, že ne. To tady Jindra, ten byl takovej celý nadržený, ten byl stejně úplně říčnej, že jo, takhle mu tekla slina, jo, prostě se celý chvěl, ale přece je jasný, že takový... A paní navrhovatelce to zřejmě dělalo dobře, že někdo je tak to To já to jsem ani nevěděl, jako to si myslím, že ne, to ne. Byla neutrální. No, neutrální. Jo, neutrální, v klidu. Teď se na něj podívejte. Připili jsme si a prostě klid. Jo. Nic. A jak je možné, pane svědku, že se můj klient zmocnil klíčů od sousedů, od vašich Ale sousedů. Tak já bych neřekl, že se jich zmocnil, protože já ty klíče mám na botníku za dveřma a jsou pořád tam, takže on si je normálně vzal. Počkejte, vy je nosíte na svém svazku klíčů? Ne, já je mám vedle, zvlášť tak, jak mi Lenka dala. Máme na takový červený pentličce a byli tam vedle, takže jo, normálně si je vzal. Jasně rozpoznatelné. Byli. Jo, nemám je na své, proč taky? Pane svědku, a vy jste byl domluvený s panem odpůrcem, že u vás bude spát? Ne, to vůbec takhle nebylo. On říkal, že má skvělý spojení domů metrem a tak říkal, že pak pojede, tak jsme si dali posledního panáka. No a potom vlastně mám okno, plně jsem najednou odpad. Tak, ale já si myslím, že vím, proč se tak stalo. No, tak tam to můžete říci. Ale to nebylo tak, já umím pít, já umím chlasta, já umím. Prosím, řekněte nám tu motivaci, ten důvod, který jste nastínil, že víte, proč to, co vlastně udělal můj klient. No já si myslím, že to bylo takhle, protože mě asi ještě před tím incidentem, asi tak čtvrt roku předtím, tak mi trhali zub. A paní doktorka mi dala prášky na spaní. A já jsem měl v koupelnový skřínce. A já, když jsem tam šel potom pro náplast, tak já tu krabičku, kterou jsem tam měl, a já jsem si z toho nevzal ani jeden prášek, tak byla otevřená a v tom blistru chyběl jeden prášek. A já přesně vím, co se stalo. Jo, a to jste objevil kdy tohleto, že vám tam chybí jeden prášek v tom? To bylo, teď vám přesně neřeknu, ale bylo to, já nevím, následně potom, až potom incidentu. Přesně vím, co se asi stalo. Tak vy jste hotový Kolombo, teda musím vám říci, že na základě jednoho chybějícího prášku jste si najednou uvědomil a spojil jste si to, vy jste to vykonstruoval, že to vzal můj klient. Jo, a potom jednom prášku, i kdyby to vzal, tak potom jednom prášku to s váma úplně seklo a byl jste Podívejte se, já celý život piju ano. A vlastně můžu říct, že i dokážu chlastat, jo, opravdu jo, umím. No to se máš čím chlubit. Dobře, to prostě umím, skvělý. Ale tady jsme si dali jednoho panáka a já odpad, druhý den mi bylo špatně, bylo mi blbě a tohle se mi nikdy nestalo. Na základě jednoho prášku. Tak, ano. Okamžik. Pane odpůrce, je pravda, že jste 8. července v nočních hodinách hodil svědkovi Valáškovi do sklenice alkoholu prášek na spaní, který jste předtím vzal v té koupelně? Ne, to není žádná pravda. Pane svědku, jste slyšel teď odpověď odpůrce, tak trváte na svém svědectví? Ano, trvám. A ještě ti musím říct, že jsi pěkný hajzl. Tak konec, děkuji. Váš výslech, pane svědku, skončil. Posaďte se, jestli taky sedět. Nikdy ti to neodpustím, nikdy. Soud se nyní odebere na poradu. Vyhlašuji krátkou přestávku. Myslím, že jsme slyšeli všechno, co jsme potřebovali vědět. Tak co navrhujete, kolegové? No, po tom, co jsme se právě dozvěděli, tak je to jasný. Ten Kukačka je prostě dvojnásobný darebák. Myslíš kvůli tomu, že asi dal kamarádovi do panáka prášek na spaní? No jasně, přiotráví kamaráda, znásilní sousedku. Já bych mu za to něco připočítala. To je fakt. Navíc to potvrzuje to, že tam nešel náhodou, ale šel rovnou znásilnit. No, jenže kolegové, to je informace od pana svědka.
kterou pan odpůrce tedy odmítl. On jasně řekl, že prášek na spaní kamarádovi do pití nedal. Je to tvrzení proti tvrzení, takže to nemůžeme brát jako důkaz. Pokud by to chtěli jako důkaz uplatnit, tak musí podat novou žalobu. Ale vynesení rozsudku to nebrání, tak... Kukačka se k prášku na spaní nepřiznal, ale přiznal se ke znásilnění a o to šlo. Dobře, tak co tedy navrhujete, kolegové? 5 let nepodmíněně. Ale to přeháníš. A co navrhujete vy, pane kolego? 3 roky na tvrdo. Dobře, dobře, dobře. Tak tady to máme. Prosím, podepište to. To je, ano, protokol o hlasování. Já ještě přemýšlím. Váhám. Prosím. Děkuji. Tak jdeme. Přítomní, vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Rozsudek soudu prvního stupně se ve výroku o trestu odnětí svobody zrušuje. Jindřich Kukačka se odsuzuje k trestu odnětí svobody v trvání 3 let nepodmíněně. Ostatním zůstává napadený rozsudek beze změny. Posaďte se a vyslechněte krátké odůvodnění. Soud prvního stupně správně zjistil skutkový stav. Odvolací soud však zastává odlišné stanovisko v dopadu pachatelova skutku na manželský život a duševní stav sexuálně zneužité ženy. Vzhledem k uvedenému zrušil trest podmíněný a přistoupil k uložení nepodmíněného trestu. V ostatním rozsudek soudu prvního stupně potvrdil jako věcně správný. Proti tomuto rozsudku lze podat dovolání k nejvyššímu soudu prostřednictvím soudu prvního stupně. Jednání skončilo. Můžete opustit soudní síň. Soud skončil podle představ paní Aleny, nicméně manželova odpuštění se hned tak nedočkala. Trvalo rok, než Leoš uvěřil, že nejen jeho žena dokáže spát jako příslovečné poleno a nevnímat, co se kolem děje. Stalo se to na dovolené u moře, když jednou zapomněli zamknout dveře pokoje a ráno se probudili na manželské posteli 3. V noci k ním totiž zabloudila sousedka, která poněkud přebrala.